Když přemýšlíme o českých dějinách, když přemýšlíme o české národní tradici, tak se někdy také říká, že se chceme vrátit k těm českým kořenům, k té české tradici. A člověk si může potom položit otázku, kam se vlastně chceme vracet. A možná, že každý z nás by nakonec přišel na to, že se chce vracet někam jinam než jeho soused. Že každý z nás v těch českých dějinách vnímá jinou dobu jako tu dobu klíčovou a že každý z nás se také dívá možná na jiné osobnosti v těch českých dějinách, ve kterých vidí určitý důraz češství ve své ryzí podobě toho pravého ducha českého národa. A když se díváme na ten příběh českých dějin od těch nejstarších dob až do současnosti a snažíme se uchopit tu červenou nit, která se těmi dějinami vine, která prochází celou řadou proměn a která prochází celou řadou zvratů, tak v českých dějinách můžeme vidět, že český národ nemá tu cestu úplně lehkou. Protože vždycky, když si v tom určitém dějinném období začne zvykat na to, že věci nějak jsou, tak povězeno s Nerudou čas oponou trhne a svět se změní. Jak krásné byly Čechy v době Karla IV. Jak veliká byla gotická kultura pozdního středověku, jak krásná byla Karlova univerzita, všechno to, co tady vznikalo, jak majestátně se skvěl Karlštejn jako hlavní město Evropy, jako duchovní srdce, ve kterém byl uložen říšský poklad, ale ke kterému se vlastně jakoby zbíhaly všechny ty zlaté nitky té střední Evropy. A jak mocný potom byl ten zvrat, který přišel po upálení mistra Jana Husa v oněch 6 křížových výpravách proti Čechům a ve všech těch bojích, které následovaly. A když potom ty reformované Čechy si zase možná začaly zvykat na to nové, na ty nové poměry, na to probuzené, tak jak jiný byl svět, když začala 30letá válka. Válka, která vlastně začala zase tady v Čechách a která ale se rozhořela po celé Evropě a přinesla neuvěřitelné utrpení. A takhle bychom mohli pokračovat, mohli bychom dojít až k 20. století a ke všem těm zvratům 20. století, ty naděje roku 1918, tu velikou bolest roku 1938, tu velikou naději roku 1945 a zase tu velikou bolest roku 1948 a zase ten veliký zlom v roce 1968 a tak dále. Když se na ten celý příběh českých dějin podíváme, a to je určitým způsobem téma, kterému se také hodně věnuji, tak můžeme vidět, že v tom vývoji je určitá zákonitost. Že skutečně platí, že zákonitosti, které objevujeme v malém, řekněme ve vývoji jednotlivého člověka, že tyto zákonitosti můžeme objevit i ve velkém, v osudech národů, v osudech lidstva. A že tak, jako od narození do mládí procházíme určitým vývojem, tak tímto vývojem také prochází lidstvo v různých podobách, v různých fázích a s různou intenzitou, v různých kvalitách. A že takovou biografii má i ta civilizace, které říkáme křesťanská. Všichni víte, že když se narodíme, tak vstoupíme do života s obrovskou
energií, s obrovským vývojovým potenciálem, s obrovskou touhou potom do toho světa opravdu vstoupit. A v těch prvních třech letech našeho života se ponejprv učíme chodit, tedy ponejprv se vůbec vzpřímit, pak chodit, pak mluvit a nakonec myslet. A to všechno se učíme jako lidé jenom tím, že máme kolem sebe chodící, mluvící a myslící ostatní lidské bytosti. Bez nich bychom se nevzpřímili, bez nich bychom neudělali první krok, bez nich by naše ústa nevyslovila žádné slovo a bez nich bychom také nezačali myslet. A pak procházíme v dětství a v mládí velikým vývojem a ten vývoj je ponejprv vlastně jakoby nesen naší lidskou přirozeností, protože, jak víte, dítě roste, dítě se mění, dítě se vyvíjí a ten vývoj se nedá jen tak jednoduše zastavit. A takovým velikým zlomem v tom vývoji dítěte je doba, která se dá nazvat jako střed dětství v 9 letech. Kdy to prvotní dětství, to dětství, ve kterém je všechno dobré a ve kterém žijeme vlastně více méně ve světě pohádek, kdy tohleto dětství končí a kdy začíná jiný vztah ke světu, už mnohem kritičtější a tázající se. Ty 9leté děti před námi stojí úplně jinak než ty malé děti. Ty 9leté děti před námi stojí s tou otázkou, jak ty sám věříš tomu, co žiješ, co mi říkáš, co po mně chceš. A těch 9 let je možné vidět jako určitou paralelu ve vývoji křesťanství v 9. století. V onom století, ve kterém český národ jako národ křesťanský vstoupil do dějin, protože jeho příběh, který předchází, se nám vlastně ztrácí v jakémsi mýtickém šeru legend a příběhů. Ale v tom 9. století svatá Ludmila, svatý Václav, to je ta doba, kdy český národ vstupuje do dějin. A ve svatém Václavovi před sebou máme skutečně osobnost, jakkoliv ty legendy můžeme brát jako přikrášlené a jako obrazy. Máme před sebou osobnost, která usilovala o velikou rovnováhu mezi činy ve světě, mezi dobrou vládou a mezi vládou nad sebou, mezi vnitřní cestou. A přeci, jak víte, zakladatel českého státu je kníže Boleslav. Ten, který Václava nechal anebo zavraždil. Ten, který, jak říkají historici, vybudoval tento stát na základě toho, že prodával občany tohoto státu do otroctví. Ten, který byl, řečeno moderním slovem, první pragmatický politik. A všichni čeští králové až po Karla IV. Měli ve svých žilách krev tohoto Boleslava. Svatý Václav byl pro ně někdo jako prastrýc. A přeci v oné linii českých králů až ke Karlu IV. Postupně rostlo ono vědomí toho, že jsou jenom zástupci na zemi toho, který skutečně vládne tomuto národu, že jsou pravými českými krály jedině tehdy, když se cítí být zástupci, vykonavateli vůle knížete Václava. Ona zvláštní dvojnost, ten pozemský proud, nesoucí vinu a onen ideál, ke kterému se ti panovníci upínali až po Karla IV. A pak přichází onen veliký zlom
krátce po smrti Karla IV., v době, kdy ten starý středověký svět se hroutí, svatá církev římská, matka, jak jí křesťané říkali, má najednou ne jednoho, ale dva svaté otce a nakonec tři. Ten starý obraz světa se hroutí a my si dnes jen těžko dovedeme představit, co to pro tehdejší křesťany znamenalo, když ti dva protipapeži exkomunikovali z církve všechny příznivce toho druhého papeže a nikdo si nebyl jist, který z těch dvou papežů je ten pravý. Jak hluboce to otřáslo jistotou těch tehdejších lidí. A pak přichází Jan Hus a Jan Hus se staví před autoritu římské církve při koncilu v Kostnici a chce s ním mluvit o pravdě. A říká, že netvrdí, že je neomylný, ale že chce rozumět. Že chce rozumět, kde se mýlí, pak že je ochoten přijmout to, že se mýlí, je ochoten přijmout tu lepší pravdu, ale jen se sklonit před autoritou to nemůže. A když tady napneme tu paralelu 14. století a 14-leté děti, tak možná před sebou máme zase veliký obraz, protože mnohý mladý člověk právě v tom věku 14-15 let najednou už nemůže přijímat autoritu, nemůže přijímat, co k němu přichází od dospělých, jen slepě, ale chce rozumět, chce diskutovat, chce porozumět tomu, proč se má chovat zrovna tak, chce si sám vyzkoušet, co je správné a co je špatné. A pak ty husitské války, to všechno, co přichází. Ale v tom vývoji člověka postupně slábne onen vývoj, který jakoby probíhal z přirozenosti lidské, jako kdyby probíhal sám od sebe. To všechno postupně odchází a my jsme stále více a více stavěni před výzvu uchopit svůj vlastní vývoj, svou vlastní cestu, nebýt vychováván, ale začít sebe vychovávat. A když se díváme na dobu, ve které žijeme, tak můžeme mít oprávněně dojem, že mnohé končí. V té době Karla IV. To bylo ještě poměrně jednoduché, když odhlédneme od některých zcela okrajových proudů, kdo se narodil v Čechách, v Českém království, tak ten byl duchovně na jedné lodi se všemi, kdo byli kolem něj. Žil v jednotné kultuře. A možná, že ještě v 19. století se dalo vnímat to okolí v tomto smyslu kulturně, civilizačně jednotné, ale v průběhu 20. století tato jednota nenávratně mizí. A to, co lidé vždycky v dějinách vnímali jako ohrožení, totiž jinakost, odlišnost, to je něco, co dnes prožíváme na každém kroku. Žijeme ve společnosti, která je multikulturní, potkáváme se na ulici s příslušníky jiných národů a jiných ras, žijeme vedle nich, ale i každý z nás jde v posledku vlastní duchovní cestou, pokud vůbec nějakou jde. A ta cesta není nutně stejná, dokonce není nutně stejná ani cesta našich partnerů. V 21. století stojíme před obrovskou výzvou naučit se žít s jinakostí, s odlišností. Víte, že tento národ v české kotlině po staletí nežil sám, že tu s námi žili příslušníci německého národa, že tu s námi do poloviny 20. století žilo velké množství příslušníků židovského národa,
že tu s námi žijí příslušníci romského národa, že tu s námi žijí příslušníci celé řady dalších národů, ale do poloviny 20. století toto společné žití v tomto prostoru bylo ještě mnohem větší přes všechny problémy, které to přinášelo. Po polovině 20. století jsme tady zůstali víceméně sami. A vždycky znovu hrozí, že když se volá po změně, takže se opřeme nebo vrátíme spíš k jakémusi stínu, který národovectví bezesporu má. Připadalo mi veliké a vlastně svým způsobem neuvěřitelně moudré, když po těch nesmírně tragických a nepochopitelných a přitom k dnešní době patřících událostech, ke kterým došlo v Norsku, děkan kostela v Oslu při proslovu řekl: Bohu díky za to, že to byl Nor. Protože jak rychle by naše předsudky, naše soudy naskočily v okamžiku, kdybychom věděli, že to byl nějaký příslušník třeba islámského náboženství, že to byl nějaký radikál, který přicházel zvenčí. Jak jinak bychom v podobných situacích reagovali my? Jak rychle naskakují ty předsudky vůči těm jiným? A přitom, když se díváme na dějiny 20. století, když se díváme na celé ty dějiny českého národa, pak můžeme vidět, že ona síla, která nám umožní růst a která nám v konečném důsledku umožní onu změnu, po které voláme, po které toužíme, nejsou nějaké návraty. Ta síla, ta první síla, ten první krok je síla odpuštění. Když člověk odpouští, tak roste nad sebe sama. Když člověk odpouští, musí se vzdát touhy po odplatě, musí se vzdát své představy spravedlnosti, musí se otevřít a udělat krok nad své osobní sobecké zájmy, musí přijmout toho druhého, takového, jaký je. Musí se svým způsobem pustit své představy o tom, jak by věci měly nebo musely být. Musí se pustit jakési jistoty, o které se domnívá, že jí má. Jakýmkoliv předpokladem odpuštění je ale něco, co odpuštění vlastně nutně předchází, a to je tolerance. Učme se vždy znovu potkávat jinakost našich sester a bratří, ať už jsou jakkoliv odlišní a ať už nás tato odlišnost jakkoliv ruší. Učme se potkávat a tolerovat. A učme se odpouštět. Učme se dívat na dějiny českého národa s odpuštěním. I když to všechno, co bylo, bylo bolestné, my víme, že ti, kteří tehdy jednali tak, jak jednali, možná z pro sebe platných příčin a důvodů, a dnes se na to, jak to tehdy bylo, určitě z druhé strany dívají jinak. Učme se odpouštět, protože odpuštění vytvoří prostor, ve kterém se skutečně může zrodit budoucnost. Existuje krásná knížka,
kterou doufám mnozí z vás znají a kterou bych velice rád tady velice vřele doporučil. Knížka od Přemysla Pitera Duchovní revoluce v srdci Evropy. Tu knížku by každý účastník české konference určitě si měl aspoň jednou přečíst. A na konci té knížky Přemysl Piter cituje Karla Čapka. A já bych rád na závěr přečetl modlitbu za český národ, kterou napsal Karel Čapek, jako určitý základ a výzvu pro budoucnost. Bože, který jsi stvořil tento národ, tobě nemusíme nic říkat. Ale aspoň pro nás samotné a pro naše ústa a naše srdce pokoušejí formulovat to, co nesmíme ztratit nikdy, totiž víru. Víru v sebe sama, víru v tvé dějiny. Věříme, že v dějinách jsme nestáli a nebudeme stát na špatné straně. Věříme, že na naší straně a v našem usilování je víc budoucnosti, víc toho, co poroste a ponese plod, než na straně násilí a dočasné moci. Pravda je víc než moc, protože je trvalá. Ale už v tuto těžkou chvíli si musíme uvědomit závazek, že na tu budoucnost nebudeme čekat s rukama v klíně. Budeme víc než dosud pracovat pro svůj národ, pro jeho vnitřní sílu a jednotu. Čím lepší lid uděláme ze svého národa, tím víc uděláme také pro tu lepší stránku dějin. Nikdy nebude malým národem národ, který se nedá zvyklat ve své víře v budoucnost a v práci pro své lepší příští. Já vám děkuji za pozornost.